Tak já jsem si zvolil letos takový oddychovější téma a to jsou validace formulářů na webu. Člověk by řekl, že v roce 2018 už to bude vyřešený problém, už přece jenom nevídáme takovýhle věci, nebo aspoň ne tak často, ale úplně to tak jakoby není a abych vám chtěl říct, tak jsme k tomu přistoupili my. Co vlastně, proč ty formulářové validace vůbec potřebujeme, tak jsou to dvě základní věci, nám to má plnit. Ta první je, řekl bych, jakoby ta důležitější, nebo hodně důležitá, tak možná ne důležitější, ale důležitá, je, že potřebujeme pomoct tomu uživateli, aby tím naším formulářem prošel a dokázal ty data tam správně vložit. Tohle je takový jako hezký vtípek, nevím, jestli se to dá přečíst, a je to o tom, že on se snaží ten zákazník vložit nějaký údaje do formuláře a on ho stále odmítá vlastně ten pán u desku, až to skončí na tom, že tam zadá asd a tím projde konečně a vystaví mu letenku. Bohužel to není čitelný. No a druhý ten důvod, proč ty validace tam chceme, tak samozřejmě potřebujeme ověřit ty vstupní data a že nám to tu aplikaci nerozbije. Takže tady je takový ten klasický vtípek v tom, jak se synáček jmenuje Drop Table Students, nebo středník Drop Table Students. Tak a teď myslím si, že ty validace častokrát nejsou vyřešený úplně jako tak, jak by měly být. A třeba i u nás ve firmě s tím stále bojujeme, protože tady na to působí faktor PNJ, takže každý to považuje za problém někoho jiného. Až nakonec v podstatě je to odbytá věc nebo něco, co se řeší na poslední chvíli. Takže grafici typicky navrhují obrazovky bez chyb, takže potom se až v pozdější fázi řeší vlastně, jak budou vizualizované chyby vlastně v tom designu toho webu. Programátoři taky si řeší dost často jenom tu happy path a vlastně ani ten zákazník kolikrát ho to moc nezajímá, jak jsou řešený ty chybové stavy, protože vlastně si prokliká nebo i v akceptačních protokolech je právě jenom ta jakoby happy path. Tak a teď vlastně, jak jsme si, my jsme tomu dali nějaký jako výzkum, chtěli jsme, aby s tím bylo co nejméně práce, protože s tím bude co nejméně práce, tak to znamená, že to bude jednoduchý to mít na těch webech správně. A dali jsme si nějakou práci s tím průzkumem, jak to udělat správně, aby už to byl pro nás vyřešený problém jednou provždy. A ty vlastně best practices, na kterých je shoda, až na pár výjimek, jsou ty, že tomu uživateli je potřeba dát živou validaci, nebo inline validace se tomu říká, přímo do toho formuláře, je potřeba, aby ten uživatel tu zpětnou vazbu dostával ve správný čas. Třeba tady to není úplně best practice, protože vidíte, že to pole je podbarvený červeně okamžitě, jakmile uživatel začne psát a to na ty lidi působí negativně. Takže konsenzus je na tom, že validace má proběhnout vlastně až teprve potom, co uživatel opustí to pole. Pokud se nejedná vlastně o nějaký vstup, který vlastně by vyžadoval hodně iterací, než by ten člověk vlastně dosáhl správného vstupu, což je typicky třeba u hesla. U hesla, že pokud máme nějaké jako pravidla, tak to chceme tomu uživateli říkat jakoby hned, jestli už dostačuje to pravidlo té požadované síle nebo ne. Takže je potřeba ten správný čas, nebo i špatný přístup je, že když přijdete na formulář, to je takový programátorský přístup, že přijdete na formulář, všechno je špatně a ten uživatel, jak se postupně prokousává, tak to jako opravuje. Tak k tomu jako inklinují programátoři, ale z uživatelského hlediska je to zase špatně, protože ten uživatel se zděsí, že má vlastně úplně všechno červený, že jo? A vůbec tam není ten motivační efekt, jako já to spravím, že jo? Radši rovnou odejde, protože to je úplně přeci rozbitý. Takže důležité je teda mu to dát v ten správný čas, na správném místě. Je potřeba, aby ten uživatel to viděl vlastně blízko toho, kde ty data vkládal, aby viděl tu jasnou spojitost. Což nakonec není úplně jednoduchý úkol, to bych chtěl pak ukázat dál. Je potřeba používat správné barvy, tam jako není prostor pro experimenty, chyby mají být červeně, zeleně to má být OK, informační hlášky by měly být modře a warningy žlutě. Měl by se používat jasný jazyk, takže ideálně prostě lidskou řečí tomu uživateli říct, co udělal špatně a ideálně, co má udělat pro to, aby to bylo správně. A taky je důležitý, a to už třeba jakoby dělá málo kdo, je, že by ten programátoři měli zajistit i
relativně jakoby částečně špatný vstup uživatele, tak aby ho dokázali přeložit na správnou normální formu. Prostě poradili si s tím, že ty uživatelé to zadávají určitý údaje různým způsobem. Tak a samozřejmě provádět validace jak na klientovi, tak hlavně na tom serveru, nevěřit validacím klienta. Tak já asi možná rovnou, tady jsem vypnul zvuk, tak to je jedno, ukážu, jak to máme implementovaný my. My jsme se rozhodli, tohle je jenom nějaký ukázkový formulář, takový pískoviště, nekoukejte na ten design. My jsme se rozhodli, že chceme mít jenom jediné místo pravdy, to znamená, že ty validace a jejich logika musí být psaná pouze jednou, a to, že to bude na serveru. To znamená, ten JavaScript, který oživuje ten formulář, tak v podstatě si bude neustále přes XHR dotazovat toho serveru, jestli to políčko je správný nebo ne. A zase, aby jsme zrychlili vlastně ty odezvy, tak je to tak, že vlastně na začátku ten formulář odešle na pozadí aktuální stav toho vlastně obsahu formuláře, protože když něco editujete, tak už tam jsou prostě daný data a ten uživatel to jenom mění. Takže aby prostě server i klient byli v synku, co tam vlastně oba dva vidějí. A potom, jak ten uživatel pracuje s formulářem, tak už se vlastně posílá jenom diffy toho, co se změnilo, a oba dva zase vědějí, jaký je celkový stav. A zase server posílá klientovi chybové hlášky a změny jenom vlastně toho, co se změnilo. To znamená, pokud tady bude 10 chyb, ale změnou jednoho políčka se změní jenom jediná chyba, tak zase server pošle jenom jedinou změněnou hlášku. Takže je to takový i datově docela optimální. No a teď vlastně, který problémy se tam řeší. Tak jednak, že jo, ten formulář musí být bez chyb, když tam člověk vejde, a teprve když opustí to pole, tak se validuje. Potom vlastně tady na telefonu bych chtěl ukázat právě to akceptování částečně nesprávných dat. Když napíšu telefon, tak my chceme jako programátoři mít databázi ten telefon v plném formátu, bez nějakých mezer, musíme to mít jednotný, protože třeba když potom chcete ze systému posílat SMSky, tak ty SMS brány to potřebují přesně v tomhle tom tvaru. Zase my si teda můžeme jako domyslet to plus 420, ale je dobrý o tom uživateli říct, protože třeba zrovna on, nebo můžete mít jakoby websiteu, která je pro různé země, a zase budete si domýšlet nějaký prefixy těch telefonů, které nemusí být pro toho uživatele úplně správně. Takže aby věděl, co s tím údajem děláte. To samý třeba e-mail. Řada Sofra. Máte e-mail? Ano. Řada validací, které na webu uvidíte, je, že prostě jakmile to odpovídá e-mail nějakému reguláru, tak to spolkne. My děláme ještě kontrolu MX záznamu, jestli opravdu ta doména má na sobě pověšenou informaci, že přijímá e-mail. Ale už jsme se setkali s tím, že třeba mají klienti blbě nastavený reverzní proxy a prostě ta doména sice ty e-maily jako dokáže zpracovat, ale nemá na sobě MX záznam. A zase nemohli jsme tam mít jako tvrdou stopku, takže teď jsme to změnili jenom na to, že mu dáváme informaci, že si myslíme, že je tam něco blbě, protože to vypadá, že se spletl. Jo? A vlastně cílem je jenom mu říct, aby se to znovu překontroloval, jestli tam náhodou neudělal chybu, ale pokud je to opravdu ono, tak to potřebujeme ten vstup získat a nezastavit ho na tom formuláři, protože můžeme přicházet o peníze. To samé třeba tady, když bychom chtěli třeba webovou adresu, tak vlastně tohle je nevalidní webová adresa, protože ta plná je to na protokolu HTTPS a ještě s prefixem FGCZ. Takže my si vlastně na pozadí ověřujeme zase existenci domény, pak si tam zkusíme udělat GET na tu doménu a pokud dostáváme přesměrování, tak vlastně to přeložíme nebo si to přeložíme na ten správný tvar, pokud to přesměrovává jenom v rámci té stejné domény. Další třeba dost často jsou datumy, že po vás chtějí nějaké takovéhle šílené formáty, nebo i když je tam date picker, tak třeba když máte, vložte datum narození, tak tam je date picker jako úplně pitomej, protože tam dost často musíte plnou ruku zpátky a je to strašného klikání.
Jo, takže my jsme chtěli mít prostě už ten základní, ten date picker tam máme, tady jsem ho nepoužil jako schválně, aby bylo vidět jako jenom to plainové zadávání toho datumu, tak už to jsme chtěli udělat jakoby chytrý. Takže sice my potřebujeme, aby ten programátor to na server dostal v tomhle tom tvaru, ale nechcem k tomu nutit uživatele. Takže když zapíše jenom pětku, tak my si domyslíme, no tak asi myslíš pátý den aktuálního měsíce aktuálního roku. Jo? Když to zlepším, když si ten uživatel date, tak už myslíme, aha, tak nám tam chybí jenom, takže použijeme aktuální, ale jak to je den, měsíc. Jo? To samý můžu použít pomlčky, můžu to do jisté míry s tím šachovat na ty základní formáty a furt se snažíme to domýšlet. Jakoby když ten uživatel poprvé vyplňuje ten formulář, tak mu to asi k ničemu nebude, ale když to je jako vracející se uživatel, který už ví, že vlastně tady my si to domýšlíme, tak zjistí, že mu stačí zadat třeba jenom jedno písmeno, může dál a tím to zrychlí daleko víc tu práci s tím formulářem. No a pak jsou tam takový zajímavý corner casey, na který člověk musí myslet, že máme vlastně třeba části, které jsou skryté. Takže tady, když je to povinný políčko, tak my toho uživatele nesmíme pustit dál jenom v případě, že tady je zeškrtnutý ten checkbox. To znamená, musíme jako umět na tom serveru i klientovi vyhodnocovat vlastně, co, které části jsou zobrazeny, které se mají validovat. Nebo další zajímavý problém je, když vlastně ta validace se netýká toho pole, který se právě mění, ale jiných. Takže tady máme jako jednoduchý součet, kde dám 5, 5 a tady chci jejich součet a dám 11, tak vlastně tady to zařve, protože to nesplňuje to pravidlo. No ale teď samozřejmě opravím, změním jiný pole, který bylo správně, protože tam se vyžadovala třeba jenom povinnost, ale výsledně to mění vlastně hodnotu tady tohohle posledního. To znamená, tam je potřeba, aby ta knihovna dokázala umět tyhle jako souvislosti, že se mě může změnit něco úplně na jiném místě a ovlivňuje to kontrolu na místě jiným. No a potom ještě poslední věc, která byla taková zajímavá. Tady my jsme dost experimentovali, kde vlastně mají ty hlášky být zobrazeny. Jestli se mají zobrazovat pod těma políčkama nebo vedle, jestli se mají překrývat, jestli mají odsunovat vlastně tenhle ten formulář. A zatím jsme ještě úplně nedoiterovali k závěru, protože tam dost to ještě souvisí vlastně s těma devicema, na kterých se to prohlíží. Problém je, když vám ty chybové nebo potvrzovací hlášky, když je dáváte mezi ty políčka, tak plno uživatelů neskáče tabem, ale vlastně myškou. A ve chvíli, kdy vlastně změna domu předběhne to kliknutí té myši, lépe řečeno vypálí se blur, pak se změní dom a pak teprve se aplikuje to vstoupení do dalšího pole, tak dost často ten člověk už neklikne do toho pole, protože mezi tím se mu pod kurzorem objevila ta hláška. A to byl docela jako častý pattern, takže jako je lepší to dávat mimo, aby se tohle nehybalo, takže třeba doprava. Jo, tady máme jako implementované překrývání s tím, že se to ten uživatel může zavřít, ale je to taky takový jako trošku kostrbatý. A ještě co je docela zajímavý problém je, když to změním tady na mobil, tak zase typicky uživatel přijde, a to ještě refreshnu, jo, nevidí nic, začne třeba vyplňovat to až od půlky, a potom klikne tady na tlačítko Submit data. A vlastně my, když jsme zobrazovali ty hlášky napravo nebo vlastně u toho pole, což bylo jako chtěný, tak tohle byl case, kdy ten uživatel kliknul na tlačítko a nic se nestalo, protože ta hláška byla mimo ten viewport, na který se právě díval. Takže řešení toho našeho je, že my mu tady hned pod tím tlačítkem vlastně zopakujeme ty chyby a ten uživatel si klikne tady na to pole a toho dostane nahoru. Původně jsme měli implementovaný, že vlastně ten scroll, že se to odscrollovalo na první chybu v tom formuláři a to nám UXáři říkali, že ty lidi to strašně zmate, protože oni na něco kliknou a teď se jim prostě tam jako rozroluje všechno možné a oni se ztratí jako najednou. Nevědí, kde jsou, co se vlastně stalo, protože klikli na tlačítko a teď se tam prostě hejbla obrazovka, jo? A jsou jako z toho špatný. Takže jsme to vlastně řešili tímhle s tím zopakováním, s tím, že ten uživatel musí kliknout na název toho pole, aby teprve se ten scroll stal, protože pak on ví, že to je reakce na to, co jsem teď právě udělal. No takže to je vlastně k těm validacím a už jsem stejně prošvihl čas, tak doufám, že jo, když se udělají správně, tak jakoby
To může znamenat poměrně velký rozdíly v tom, kolik lidí vám projde tím webem, kolik třeba se udělá objednávek, jak se ty lidi vrátějí, protože prostě se jim tam nakupuje dobře, dobře se s tím pracuje. To je třeba, proč já jako rád nakupuju na Alze, protože vím, že tam ten checkout proces mají krásně vymyšlený a je to hezký. No. Tak jo, tak díky za pozornost.